Česká poezie první poloviny 20. století. Atmosféra doby, politické a kulturní poměry. 28. října 1918 vznikl samostatný československý stát s republikánským zřízením. V prvních poválečných letech, poznamenaných ještě následky války a sociálními otřesy, měly rozhodující vliv ve státě dvě politické strany sociální demokracie a národně socialistická strana. Vedle nich sílila pozvolna i strana agrární a od roku 1921 i komunistická strana, vytvořená z levicově orientovaných sociálních demokratů. Bolševizace komunistické strany v roce 1929 a její naprostá orientace na Moskvu odvedla z jejich řad mnohé spisovatele a představitele inteligence. Po období hospodářského růstu a prosperity přišla v roce 1929 světová hospodářská krize, která zvedla vlnu sociálních bojů a ovlivnila i politický vývoj. V některých evropských státech se objevují fašistické režimy, v Německu se roku 1933 dostává k moci Adolf Hitler, vyhlašující rasovou nenávist a připravující se k válce. Roku 1938 bylo Československo donuceno Mnichovskou dohodou odstoupit Německu pohraničí obývané převážně německým obyvatelstvem. V březnu 1939 okupovali nacisté české země a vytvořili protektorát Čechy a Morava. Současně vznikl pod jejich patronací slovenský stát. 1. září 1939 vypukla druhá světová válka. Česká literatura zprvu posilovala a utvářela národní vědomí, velmi rychle však přijímala i cizí podněty a vyrovnávala se s nimi. Opouštěla od historické a venkovské tematiky, zvýšenou pozornost věnovala průmyslovým centrům, životu dělníků, převažoval silný kult rozvoje civilizace, dokonce utopické představy o tom, jak vymoženosti techniky pomohou spojit národy a nastolit věčný mír trvalo ovlivňování zvláště francouzskou literaturou stylem surrealismus, kubismus, ale i americkým pragmatismem nebo anglickými utopiemi, italským futurismem a sociální literaturou. Praha přestala být jediným literárním a kulturním centrem, vznikem druhé české univerzity v Brně ožilo toto město čilým kulturním ruchem a soustředilo řadu spisovatelů. Kulturně se prosazuje i Ostrava a Olomouc. Největší nakladatelství v Praze Otovo, Topičovo, Vilímka, Borového a Melantricha. Novinářství, Národní listy, Strana národně demokratická, Právo lidu, Sociální demokracie, Venkov, Agrárníci, České slovo, Národní socialisté, Lidové listy, Katolíci, Rudé právo, Komunisté, Lidové noviny, Liberální křídlo reprezentované Čapkem, Basem a tak dále. Proletářská poezie Vzniká v první polovině 20. let, zbližuje básníky z osudy dělníků, společná je hlavně nenávist k válce a boj proti sociálnímu útlaku. Poezie se chce podílet na revoluční přeměně světa. Stať volkerá proletářské umění, otištěná v časopise VAR roku 1922, se stala manifestem celé skupiny. Ale publikují proletářští básníci hlavně v Neumanových časopisech Červen, Kmen a Proletkult to Josef Hora, Jindřich Hořejší, Jaroslav Seifert a hlavně Stanislav Kostka Neumann a Jiří Volker. Jiří Volker 1900 až 1924 Narodil se v Prostějově, v Praze studoval práva, stal se členem devěcilu a brněnské literární skupiny. Onemocněl tuberkulózou, léčil se v tatranské poliance, odkud si ho matka umírajícího odvezla domů do Prostějova. Zde zemřel a je pochován na místním hřbitově. Z jeho veršů plyn láska k životu, který je třeba ve jménu spravedlnosti změnit. Má soucit s trpícími, sociálně slabými lidmi, proto je řazen k předním tvůrcům proletářské poezie. 1921 vydává první sbírku Host do domu. Věří, že se lidé zbaví sobectví a vybudují krásný svět. Láska svět zličťuje a začlenuje jedince do kolektivu. Volker se obdivuje obyčejným věcem každodenního života. Například básně, poštovní schránka, kamna, žně, okno a další. 1922 vychází vrcholná sbírka Těžká hodina. Z okouzleného důvěřivého chlapce se stává muž bojovník. Sbírka se skládá ze tří sociálních balad. Balada o snu. Balada o nenarozeném dítěti. Balada o očích topičových. Na rozdíl od Erbenovy klasické balady v sociální baladě nebojuje člověk marně s osudem nebo nezměnitelnými morálními příkazy, ale pojmenovává původce zlatou je společnost, která člověka zotročuje a odličťuje, tím jej dohání k činu, k revoltě. Volker je autorem moderní pohádky. Pohádkové postavy nahradili Komeník, listonoš, šašek, milionář. O Komeníkovi. O milionáři, který ukradl slunce. Drama. Nemocnice hrob? Nejvyšší oběť. Josef Hora 1891 až 1945. Začal s civilistní a vitalistickou poezí, ale objevuje se v jeho verších i touha po poznání tajemství života. Zbírky Básně, strom v květu, 1920 Roku 1920 nastupuje jako redaktor do práva lidu, později se stává redaktorem rudého práva a píše proletářskou poezii, procítil a promyslel svůj podíl na boji o lepší svět, chce nést část dělníkovy práce a tíže sám na sobě, aby se dělníkova práce, doposud zotročená, proměnila ve svobodnou tvorbu. Jeho poezie neobsahuje patetická gesta a výzvy, je výrazem zdrženlivého intelektu, jeho vnitřní síly. Zbírky Pracující den se a vřava světa Bouřlivé jaro 1920 až 1923 v době krize, bídy, nezaměstnanosti a nástupu fašismu píše poezii občanské aktivity, kterou vyzdvihuje trvalé hodnoty. Máchovské variace 1936 Zpěv rodné zemi 1938 Domov 1938 Josef Hora je jedním z nejvýznamnějších překladatelů ruských básníků Puškina, Lermontova, Jesenina, Pasternaka, Bloka. Jindřich hořejší 1886 až 1941. Studoval na malostranské reálce, kde začal publikovat. Odjel do Paříže, kde vystřídal řadu zaměstnání, vystudoval zde filosofii na Sorboně a ekonomii v Dijonu. První světovou válku prožil na ruské frontě po roce 1918 pracoval jako redaktor a později byl úředníkem statistického ústavu. V 20. letech byl členem skupiny DeVSil. Vorba Hudba na náměstí. Korálový náhrdelník. Poetismus. Výlučně český umělecký směr. Je to básnictví volné obrazotvornosti a spontánní fantazie. Báse měla být čistou poezí, přinášet pouze radost, neměla sloužit žádné ideologii. Zakladatel Karel Tejk charakterizoval poetismus jako umění žít, jako naplnění smyslu života. Nejvýraznější představitel Vítězslav Nezval tvrdil, že poetismus je metoda, jak nazírat na svět, aby byl básní. V poetismu obraznost, humor, hravost, intenzivní emocionální prožitek, exotika, básnické asociace, bleskové spojení vzdálených představ. Chtěli vytvořit poezii pro všechny smysly. Básnické dílo považují za výsledek lidské práce vytvořený z čistých básnických prostředků představitelé Nezval, Seifert, Bíbl, Vančura a tak dále. Roku 1928 vyšly Tajgovi a Nezvalovi manifesty poetismu, které období rekapitulovali a uzavírali. Již v roce 1920 vzniklo avantgardní združení Devicil, v němž se združovali jak básníci, tak hlavně pozdější poetisté. Roku 1922 vyšel jejich programový sborník Devicil. Vydávali časopis Reví Devicil. Združení založili Karel Tejk, Jaroslav Seifert, Vladislav Vančura, Vítězslav Nezval, Konstantin Bíbl a jiní. Významná byla i účast divadelníků, výtvarníků a architektů Lomítko například Malíška Toajen, architekt Honzík, divadelníci Honzl, Burian, Voskovec, Verich, Ježek a další. Brněnská skupina 9 silů se ustavila roku 1924 a začala vydávat časopis pásmo. Šlo jim o pořádání různých populárních akcí, literárních čtení, výstav, divadelních představení. Kde přiblížit umění obyčejným lidem? Název vymysleli bratři Čapkové ve své společné knize Krakonošova zahrada, devět cil horská květina. Konstantin Bíbl 1898 až 1951 Bojoval v první světové válce na Balkánské frontě, byl zajat a odsouzen k smrti, utekl. Po válce se živil jako redaktor a spisovatel, měl stále deprese. Hodně cestoval Sumatra, Java, Ceylon. Na jednom z výletů zemřela jeho přítelkyně. Rozčarován vývojem po únoru 1948 pod dojmem, že je neustále sledován, spáchal sebevraždu skokem z okna. Tvorba Zlatými řetězy Zlodí jež dováží čaj a kávu 1926 až 1927. Zážitky z pestrobarevného prostředí tropů se prolínají z motivy rodného českého středohoří. V poetismu, ale zvláště sirealismu se projevují v politematické básni Nový Ikaros 1929. Atmosféra společenské a hospodářské krize volně spojuje minulé zážitky, představy a podvědomí. Po osvobození se zbližuje se socialistickým realismem sbírka bez obav 1951. Vítězslav Nezval, 1900 až 1958. Jedinečná osobnost v české poezii. Mnohostraný umělec tvořil lehce, působivě postihl prožitky člověka moderní doby. Základ jeho poezie tvoří konkrétní zážitky, které jsou podnětem k rozvíjení bohaté obraznosti a fantazie. Narodil se v učitelské rodině v moravských biskupkách, studoval na gymnáziu v Třebíči, práva v Brně, jeden semestr a filosofickou fakultu v Praze, nedostudoval. Ve 20. letech byl členem Devicilu, spoluvytvářel nový umělecký směr poetismus a roku 1934 založil surrealistickou skupinu v Československu. Redaktor a novinář První období tvorby poetismus Pantomima Obsahuje sbírky abeceda podivohodný kouzelník a papoušek na motocyklu. Hravá sbírka Optimismus hrádky se slovy. Básně noci. Dovršila program poetismu, rozešla se s ním. Obsahuje tři skladby. Edison. Báseň, která je oslavou velikosti Edisona. Člověk se nemůže pouze radovat ze zázraku umění, musí žít plně svou prací, věčným objevováním, přetvářením přírody a světa kolem sebe. Akrobat Symbol básníka, který udivuje svými odvážnými kousky, přináší lidem radost, ale padá ze svého lana, není pochopen. Signál času Dovětek Edisonovi báseň inspirovaná vynálezcovou smrtí. Druhé období tvorby přechod mezi poetismem a surrealismem. Vásně poeticky hravé, ale s prvky společenskými, vzpomínkovými, dětství, cesty do Francie, Itálie, sbírky, skleněný havelok, zpáteční lístek, Zbohem a šáteček, třetí období tvorby, surrealismus 1934 až 1938, na množném čísle, Praha s prsty, deště, absolutní hrobař. Zvláštní skladbou je sbírka 52 hořkých balad věčného studenta Roberta Davida. Navázal na typ vilonské balady. Čtvrté období tvorby Odhodlání proti fašismu a válce. Matka naděje. Pět minut za městem. Zbásní Oda na návrat Karla Hinka Máchy. Páté období tvorby Komunismus po roce 1948. Stalin. Zpěv míru. Py a města. Šesté období tvorby drama. Manon Lescaut. Původně francouzská předloha, ale nezval ji přeložil lépe než originál. Milenci z kiosku. Syrealismus. Vůdčí osobností byl opět nezval. Roku 1934 založil spolu s Tejkem syrealistickou skupinu v Československu navazující na francouzské surrealisty. Další členové bý byl Ježek Štyrský Toajen. Jádro surrealismu se vytvořilo z devět silu. Skupina fungovala pouze do roku 1938, kdy ji nezval rozpustil. Nesouhlasil s protikomunistickým zaměřením některých členů.